Ahoj všichni, třeba na můj vkus jsem strašně dlouho natočila nějaké jako Time to Talk, což je taková moje jako série, kde si s váma prostě povídám vám jako co se stalo, nějaké aktuální témata, co zrovna chci pořešit a tak. A jelikož se toho za poslední dobu stalo trošku jako povícero, tak bychom o tom chtěla jako povykládat. Třeba jedna ze strašně dotazovaných věcí, tak je jakoby moje vysvědčení. Já jsem nikdy nebyla úplně nějaký jako premiant. Já jsem od té doby, co jsem jako přišla na Gimpl, tak jako bye bye jedničky. Já jsem do páté třídy fakt jako měla samé jedničky. Pak najednou už jako to tak nebylo. Tohle pololetí jsem teda měla 5 trojek, což je na můj vkus jako fakt dobré. Na mě, protože jsem se jako hodně snažila, aby jako z pár těch trojek nebyly 4. Já chápu, že každý máme asi úplně jako jiné priority, ale pro mě to není asi mít jako jedničky za předmětů a trojky mi prostě stačí. Nicméně i o tom dalším pololetím bych se chtěla asi jako trošku i víc snažit, aby těch trojek nebylo tolik, aby to byly spíš jako 2 a 1. Takže uvidíme, jestli mi to jako vydrží. Určitě mi do komentářů třeba můžete napsat, co jste vy dostali na vysvědčení, ale jakoby já vím, že pro hodně jakoby třeba i mých spolužáků je motivace, jako ha, já když budu mít 2 znamenání, tak dostanu jako 2000. Já jsem za vysvědčení nic nedostala a nevadí mi to. Vždycky dostanu jako čokoládu a to si můžu koupit i sama. Protože jste se mě na to hodně ptali, tak jsem vám to jenom takhle jako chtěla říct, že jsem měla 5 trojek a nějak mi to nevadí. Další věc, co se udělala, tak byla ta, že jsme byli se třídou na ležáku, což jsem si úplně hrozně užila. I přes pár jako komplikací a že jsem se tam pohádala jako s pár svýma spolužákama, teď úplně ty vztahy nejsou takové jako úplně exkluzivní. Jsem se jako strašně užila, na druhou stranu jsem se začala bavit i s lidma, kterýma jsem se třeba jako dřív nebavila. Jo, jsem ráda. Já jsem vlastně jela na lyžák s tím, že neumím lyžovat, neumím snowboardit, já vlastně nejsem nějaký jako úplně sportovní typ. A pokud se nepočítá to, že jsem 2 měsíce hrála florbal, tak vlastně nijak nesportuju. Takže to bylo fakt jako wow. A taky u nás doma se úplně jako nepočítalo s tím, že se naučím lyžovat. A mamka byla jako, dede, to nevadí, můžu tam furt jako stavit sněhuláky. A teďka na druhou stranu jako jo, naučíš se lyžovat a budeme spolu jezdit na lyže. A tada, naučila jsem se. Já jsem z toho třeba furt ještě strašně nadšená, mě to hrozně chytlo. Můžu se dočkat, až pojedeme lyžovat. My třeba plánujeme i takovou dovolenou, já o tom zatím moc jako nechci mluvit, protože nevím, jestli to vyjde a jako plánujeme to, že bychom o jarních prázdninách jeli jako do Rakouska jako na hory lyžovat. Když jsme tam dojeli, tak nám hnedka jako ten večer řekli, jako nám na lyžařům, nás bylo asi 6 nebo 5, jako tak pojďme lyžovat. No a jo. Já jsem se na jednu nohu dala lyžák, který jsem si zapínala ten jako předem, jako doma jsem si to zkoušela, teďka mě to učil, jak se jako zapíná, dává se do lyží a tak. No a samozřejmě ten druhý jsme nevyzkoušeli. Takže jsem si oblekla levý lyžák, všechno v pohodě. A naraz jsem prostě nemohla jakoby dopnout ten druhý. No. Takže u mě leželi na zemi 2 učitelé, tak mě drželi za tu nohu a snažila se mi to zapnout a prostě to nešlo. Nakonec asi po 30 minutách jsem se do toho dostala těch lyžáků a šli jsme. Ale protože we are running out of time, tak mi řekli, tak si sedí schody v těch lyžákách a dáme ti lyže. Takže úplně jakoby, když jsem sešla pár schůdků od našeho hotelu, tak už jsem si jako dala lyže. A my jsme měli takovou jako uličku další, kterou jsme dojeli při jako ke svahu a tam mi jako řekli, tak to sjeď. Před mnou jakoby utíkal pan učitel a jakoby měla jsem ty hůlky, takže to nebylo zase tak jako strašné. A celkem mi to jako ten večer jako šlo, což jsem fakt jako čuměla jako wow, já jedu, protože jsem tak jako myslela, že to zabalím a budu stavit sněhuláky. A bylo to super. A prostě děcka nás tam jako tahle na takový malý kopeček a z toho jsme jezdili. No jenom, že potom druhý den nám jako řekli, tak si to zkusíme bez hůlek. A to je takové to, jak máte jakoby ty ruky dávat na ty nohy a jakoby tlačit na to, což bylo úplně omog. Mně se vždycky něco musí vysvětlit aspoň tak jako 3x. A když na mě náš učitel řval jako, dej tu ruku na tu nohu, tak mi nedošlo, že tam mám dát tu ruku a nemám na to jenom tlačit a že mám tu ruku jako přidat na tu druhou nohu. Tak jsem si to tak jako jela a samozřejmě jako nevěděla jsem úplně, jak ty ruky přendávat a prostě mi to začalo jít strašně rychle. No a já už jsem prostě nevěděla, jak se točit, tak jsem jela rovně a napálila jsem to do houfu lidí a srazila jsem jednu paní a sama jsem spadla a teď se mi vypily lyže a nevěděla jsem ani, jak se mám prostě zvednout, takže jako skvělý. Takže samozřejmě totální depka, že jako na to kašlu, že se prostě učit na lyžích nebudu, až na to kašlu. No ale odpoledne za mnou přišel druhý učitel, že chce, aby jsme si sjeli velký svah a já jenom úplně jako, já to si prdel. Já jsem právě jako napálila do několika ti lidí a vy chcete, abych jela na velký svah. Nicméně ten učitel je prostě strašně fajn a byl na mě hodný a prostě mi říkal jako, ty dej ruku na tu druhou nohu a tam a napravo a nalevo a jde ti to skvěle. A já když prostě něco dělám, tak potřebuji, aby furt někdo jako říkal, aha, jde ti to skvěle. Takže jsem to nakonec sjela a pak to bylo úplně amazing a už jsem si vzala hůlky a jezdila jsem s kamarádkou. A vlastně Peťa, to je úplně moje jako lyžovací pffačka, tak ona jezdila jakoby dost rychleji než já, protože ona se na to nevykašlala a prostě si jezdila ten svach, jako bylo to všechno v pohodě. No a samozřejmě já úplně vycvrkaná jako
Tak jsme jezdili tak jako spolu a pak jsem ji nakonec jako začala přejíždět, že už jsem ji ani jako neviděla někde za mnou. Ale Petě se na tohle vyhroučně dívá, takže srdečně děkuji za to, že se na mě nevykašlala a že tam se mnou jako jezdila. A pak, že se nechala přejet, teda předjet. Celkově ten ležák byl prostě strašně skvělý a hrozně jsem si to užila a bylo to super. A můj spolužák taky dělal takové jakoby video 3 dní z hor, což vám sem asi úplně dávat nebudu, ale slíbil mi, že mi půjčí nějakých jako pár záběrů. Já na těch videích úplně moc nejsem, protože jsem třeba asi na těch svahách ani nepotkávala s mýma kamarádama, prostě jsem jela vždycky s Peťou, nebo třeba sama na té lanovce, sama jsem si to sjela a pak jako ha, tak já jdu zase sama. A prostě jsme se tam nějak jako míjeli, a takže ani na těch záběrech moc nejsem. Ale tak se vám asi dám nějaký jako menší úryvek. Hi everyone! Right now we are going to our lyžařský kurz. It's so funny. Ich bin very funny and das ist meine... Das ist meine boyfriend, you know. Tak, no. Chceš se být taky ve vlogu? You wanna be in the vlog? Yeah, you want. So, hello. Tak ne. Ahoj, já jsem René a teďka jedem zrovna na lyžák. A toto je vlog o mém dní, jakoby můj den. Takže ráno vstávám do školy, pešáka zase musím spořit, košil mám tak 400, pak si vydrhnu zuby do čista. Jej! A parvním se v kafíčku, pak vyrážím za studií, co mozek mi jen zabíjí. Stapit! Filipe, zakousni pořádně, Filipe. Zakousni. Zakousni se. Zakousni. On je Mitchells, víš co, jak bača. Why can't I get over you? Your love is a fire, still lie on the fumes. I've done everything I know I can do. I still love on you, I still love, I still love. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Mávejte, hodně mávejte, díky. Tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví, slima. A ty fotky, 4K taky. No tak ano, no jako 12 megapixelů, to je dokonce víc než 4K. Nebojte, to bude bez zvuku, bačo. Já už jsem to říkala v minulém videu, vy jste se mě třeba ptali na to, jestli jako nějak cvičím nebo tak. Určitě znáte takové ty jako novoroční předsevzetí, kde si prostě řeknete, a začnu hubnout. No a mě to teďka strašně jako nemotivovalo to, že jsme dojeli z toho ležáku a já jsem se jako šla zvážit a vaším o 6 kg míň. Což jakoby chápu, že to je nezdravé takhle rychle zhubnout, ale tak jako whatever, já za to nemůžu. Prostě když 6 dní ležujete a jíte minimum jídla, protože to jídlo na tom hotelu se fakt jíst nedalo, takže jsme jedli naše zásoby, což byly křupky, kaprisoni, brambůrky, pringlesky, oreo, tak jak se mi to jako povedlo nějak jako takhle shodit, třeba jako spolužičky mi řekly, že mám o dost jako hubenější nohy a když jsem dojela z toho ležáku a dívala jsem se do zrcadla, tak jsem si řekla jako wow, Danny, what happened? Takže z toho mám taky jako velkou radost, protože to chci jako udržet a celkově jsem si říkala, že bych taky mohla začít něco dělat, protože jsem sama k tomu cvičení odhodlávala fakt jako dlouho, vždycky jsem si jako řekla, no tak já jdu běhat. No a za 10 minut jsem byla zpátky. Takže teďka, ačkoliv je to pro mě těžké, protože ráno třeba absolutně nestíhám, tak dokonce už i snídám. Já plánuji takové video jakoby nakonec zimy,
A tam budou jakoby celkově všechny jako nějaké jako moje tipy nebo moje radůstky, oblíbenosti a tak různě. A taky tam bude pár tipů na jídla, co mám třeba strašně rád nebo tak. I na ty snídaně tam bude něco a doufám, že to video vyjde, protože by to mělo být úplně jako strašně skvělý a mám z toho hroznou radost. A to je taky jeden z mých jako problémů, že já si vždycky něco úplně jako sluníčkově naplánuju a pak to třeba možná ani nevyjde. Nicméně dokonce, bacha na to. Jsem se odhodlala s jednou mojí kamarádkou, s kterou jsem se třeba vůbec nebavila, ale nějak jako ona chodí k nám do školy a nějak jako jsme se začali retweetovat tweety a zjistili jsme, že se bavíme. Tak jsme šli do gymu, wow, se jakože zaběhat na pás. A tak. Já třeba úplně hrozně nesnáším jakoby běhání venku, protože mám alergii a vždycky ty pily a prostě jak se u toho vždycky hrozně zadýchám. A říkala jsem si, jo, možná by mi to v té posilovně jako mohlo celkem mít. A nakonec jsme na tom strávili asi 3/4 hodiny a bylo to skvělý. Takže jsme se domluvili, že bychom chodili každý týden několikrát, takže snad to vyjde. Takže to by byl taky takový malý update. Já jsem si jako říkala, ho, nebudu tam něco jako vykládat, jakože jsem nějaká velká workoutista, protože by to potom určitě jako nevyšlo, byla bych jako za trapačku. Říkám vám to, protože to chci dodržet. Tak jsem vám to prostě jednoduše chtěla říct, protože už jsem to zmiňovala v tom minulém videu, aby se zeměteli jako jak to teďka je a tak a snad mi to vydrží. A nakonec taková vtipná storka, protože jsem třeba teďka asi 2 měsíce nebyla aktivní na Twitteru a konečně jsem zase jako zpátky, protože mi to honestly fakt jako chybělo. A řeknu vám reason why. Jakoby, ono to hodně lidí neví, ale já jsem měla tady tenhle ten mobil, nebo jako pořád mám. Je to iPhone 5, mám ho už od roku 2015, od ledna. A jako, je to miláček, ale pak se jako jednou v dubnu 2015 stalo to, že mu přestalo jako fungovat tlačítko, protože jsem ho asi jako moc mačkala, nebo já nevím. Taky se začal jako točit home button, takže se jako točí, jakože ten čtvereček má na všechny různé strany a tak. No a potom jednoho krásného dne mi spadl na zem, na poli a praskl. Já vím, že to teďka říkám jako strašně optimisticky, ale já už jsem se přesto nějak jako přenesla, protože jako co už teď mám s tím dělat. A to jsem jako obrečela, brečela jsem kvůli tomu jako strašně dlouho, protože pane bože, rozbila jsem tak hrozně drahou věc a co budu dělat a musím si koupit nový mobil a blablabla. Ale ten mobil je pořád prostě funkční a i přes to, co se mnou prošel, tak furt funguje, já jsem za to vděčná. Nicméně, další část příběhu, co hodně lidí neví, tak to, že pár jakoby dnů před Vánocema mi tady tenhle ten úžasný mobil jakoby přestal fungovat na pár dní. Tenhle příběh ví snad jenom pár lidí, takže fakt máte taky tu možnost jako to zjistit teďka jako premiér. No a já prostě jsem zvykla ten mobil nosit v zadní kapse a jednou jsem šla jako na záchod a slékala jsem se a bum, nebo spíš žbluňk a prostě mi spadl do záchodu. Takže jednoduše mi ten mobil prostě spadl do záchodu a já jsem byla ten den taky úplně jako vyryptaná, jako pane bože, co budu dělat. Takže jsem hnedka o přestávce utíkala do obchodu koupit rýži a celý den jsem ten mobil prostě měla v té rýži a teď prostě já jsem samozřejmě ten mobil hnedka nevypla, protože mi nefungovalo to tlačítko a ten mobil prostě nějak jako nešel jako reagovat. Takže a ten mobil prostě celou dobu byl zaplý a furt se jako zapínal a vypínal znovu a furt jako mu nabíhalo to jablíčko a ty tam začaly blikat jako zelené barvy, modré barvy, růžová, červená, fialová, žlutá a milion různých jako barev. Začalo tam psát nějaké jako texty a pak se to úplně vyplo. Asi po 6 hodinách. Takže jsem to zase další jako asi 2 dny měla v té rýži a prostě doufala jsem se, že to nějak jako vydrží. No a pak jsem se odhlala toho takovou nabíječku, takže jsem to připla na tu nabíječku a teď jako wow, jablíčko svítí. Tak jsem jako očekávala, jak se to zapne, prostě jablíčko svítilo, všechno v pohodě. Akorát jsem si všimla, že prostě na tom displeji jsou furt jako vidět takové jako barvičky, řekněme černé. A prostě to byla nejspíš jako voda v tom displeji. A i když jste se podívali třeba ze zrcadla ten mobil, tak prostě ten foťák byl celý jako zalitý vodou, takže jsem si řekla, a tak tady asi jako není úplně jako ještě sucho. Tak jsem ho nechala, prostě schovala jsem ho smířená s tím, že prostě nic nebude, už jsem si jako představovala to nejhorší, že prostě dostanu zpátky, no chvíl, 3:30 a tak. No ale naštěstí můj velice ochotný kamarád Vojta Mašek a doteďka mu se to fakt jako strašně děkuju, protože mi zachránil jako život. On si vlastně koupil nový mobil a měl úplně stejný jakoby tu pětku, bílou. A prostě mi řekl, že mi ho jako půjčí na těch pár dní, takže mi ho půjčil a je tady. Takže mám teďka takhle jako doma ještě 2 mobily, protože ten jeho mu teprve musím poslat. A já jsem jakoby, ono je to fakt jako strašně zamotaná storka. Nicméně mi prostě poštou poslali jeho mobil, který je taky takhle jako hezky prasklý, prostě oba jsou úplně jako stejně prasklé. A
Mám doma dva popraskané mobily, fakt skvělý. Takže jsem používala vlastně ten jeho mobil a všechno bylo jako úplně v pohodě. No a pak jsem se jednoho dne prostě jako nudila a říkala jsem si, tak co může pokazit, tak já ten mobil dám zase na nabíječku. Dala jsem ho na tu nabíječku a já jsem na to namčuněla jako... What just happened? Takže... Asi tak. Nicméně ten mobil už je prostě starý, ta baterka taky stojí za prco, na něm prostě jako takové barevné fleky na tom displeji a taky má nefunkční tlačítko a milion dalších věcí. Takže jsem se prostě rozhodla, že si našetřím a koupím si nový, takže vám ho možná někdy ukážu. Zkrátka jsem si koupila nový telefon. Takže já nejspíš příští týden Vojtovi už ten jeho mobil budu vracet, což je jako skvělý a... To by asi bylo všechno. Já vím, že toho byla hodně jako komplikovaná storka, takže bych to už možná mohla ukončit. A doufám, že vás vlastně trošku pobavilo a pochopili jste, jaký hrozný jsem retard, že mám doma úplně jako stejné mobily. Nicméně, my si uvidíme příště a do komentářů mi určitě napište, co jste měli na nesvědčení a říkáte na tady tuhletu storku, protože když jsem to psala těm holkám z Twitteru, tak ty si tomu jako dost nasmály. Takže opět jsem zase na Twitteru, protože nemám utopený mobil. A jinak bych vás určitě chtěla poprosit o to, abyste se podívali na můj Instagram, protože se na něm dávám jako strašně záležet. Instagram je takový jako my second life a mám ten Instagram prostě hrozně ráda, protože můžete na něm jako vyjádřit a ukázat to nejhezčí jako z vašeho života a ty hezké momenty a tak. A miluji Instagram, takže budu ráda, jestli se tam podíváte a my se uvidíme příště. Ahoj!